Ahoj, vítejte na mobilnet.cz. Nám se dnes do rukou dostala nová Nokia Lumia 610, telefon, který byl představen letos v únoru v Barceloně. A jak vidíte, běží v něm samozřejmě operační systém Windows Phone, jak už napovídá ten název Lumia. A vězte, že se jedná o první telefon, kterým se Nokia bude snažit přece jenom prostoupit i do těch nižších cenových kategorií. Ten telefon se tady bude snažit opravdu nabídnout co nejnižší možnou hardwareovou výbavu, kterou samozřejmě Windows nabízí, a bude se tady opravdu snažit konečně zaujmout cenu. Přece jenom telefony z Windows Phone od Nokia, se kterými jsme se doteď měli možnost setkat, tedy 710, 800, přece jenom patřili trošičku do té vyšší cenové kategorie, a co si budeme říkat, většina lidí právě stejně kupuje tady telefony přece jenom z té nižší cenové kategorie, takže toto je první vlaštovka Nokia, kterou se bude snažit dostat tedy i na další trhy se svými novými smartphony z Windows Phone. Jak jistě tušíte, v telefonu tady běží i nejnovější verze právě tohoto systému s aktualizací Tango, která mimo jiné právě dovoluje použít i nižší hardwareovou výbavu než předchozí telefony, takže v telefonu najdeme například pouze 256 MB RAM anebo i níže taktovaný procesor. To si tedy dneska všechno představíme a také vás můžu nalákat na to, že si ten telefon zkusíme právě srovnat s tou vyšší Lumí 710, které mám tady v levou ruce. Ukážeme si právě, zda ten systém tedy opravdu Microsoft zvládl perfektně optimalizovat, že bude i na tom slabším hardwareu dostatečně rychlý, anebo tam poznáme nějaké náznaky zpomalení. Začneme možná jako vždy, samozřejmě podíváme se rychle do krabice, kde se tady můžu prozradit, odehrál pár malých změn, pokud jste ji nepletu, tak například u 710 ještě jste měli nabíječku, která byla pevně spojená s kabelem právě a ústila micro USB koncovku. Vidíte, že tady Nokia po vzoru tedy ostatních výrobců klasických nabízí takovou to pěkně miniaturní nabíječku právě s odpojitelným USB kabelem a tady micro USB koncovku na konci. Samozřejmě podobnou odpojitelnou nabíječku jsme měli například u N9, ale ta přece neměla trošičku jiný design. Tady vidím tady poprvé v krabici od Nokia takovou nabíječku, takže teoreticky se možná dočkáme i v příštích dalších Lumích takovýchto obyčejných běžných nabíječek. No a nechybí samozřejmě ani taková to špuntová sluchátka, vidíte opět designové celkem zajímavě povedená, ale jinak samozřejmě se nedá čekat, že se bude jednat o nějaké hi-fi zařízení. Tady základní sluchátka, vidíte, ten jackový konektor je takto přímý, 3,5 mm samozřejmě, a není ani poslacený. A nechybí samozřejmě k němu ani tady výměnné špunty, které se vám budou hodit, pokud si budete chtít přizpůsobit právě velikost těch náušníků, těch sluchátek. Pojďme už se ale věnovat samotnému telefonu. Jak si můžete všimnout, designem tak trošičku navazuje například tedy i na kolegyní plastovou 710, ale zároveň si něco bere i ze starších Symbianových Nokií, takže je tady celkem pěkně vidět právě ta návaznost na ostatní Nokia modely a zároveň tedy zase trošičku jiný design. My ho tady máme konkrétně v takovéto bílé variantě, tedy v podstatě všechny barevné varianty mají takovýto černý předek, potom takovýto pochromovaný rádoby lesklou obroučku okolo a potom se tady liší barevnost těch zadních krytů. My máme tady bílou, Nokia také samozřejmě nabízí i ty ostatní klasické Lumia barvy, tady takovou tu modrou, tyrkysovou, růžovou a samozřejmě ještě konzervativní černou. Vepředu na nás potom čeká 3,7 palcový displej s pro Windows klasickým rozlišením 480 na 800 bodů a zobrazovací technologie je tady samozřejmě úplně běžná TFT. A když bychom si to porovnali například s tou 710, která také neměla úplně nejlepší displej, tak si můžete všimnout, že tady ta 610 ještě trošičku šetřila a vidíte, že například podání černé je tady ještě o něco horší. A jinak samozřejmě nenajdeme tady ani žádné úchvatné pozorovací úhly, tedy podání toho displeje je takové celkem průměrné. Na druhou stranu tedy se jedná opravdu už o telefon v té nižší cenové kategorii, takže tady jsme mu ochotní to odpustit. Po displejem samozřejmě trojice dotykových tlačítek, šipka zpět, Windows pro úvod na úvodní obrazovku a lupa pro Bing. Na pravé straně potom samozřejmě nesmí chybět podle předpisů Microsoftu ani spoušť od aparátu. Bohužel zrovna v případě 610 je tam hodně neprakticky a vidíte, že opravdu takto hodně na kraji přístroje a velice ne moc pohodlně se mačká. Takže to bál bych se toho, že pokud tím budete fotit i fotky, jako opravdu díky tomu, že to je tak neprakticky na straně, musíte to přece jenom taky trošičku větší silu zmáčknout, tak zbytečně vždycky si budete hýbat tím fotoaparátem a při menším množství světla můžete mít teoreticky potom díky tomu rozmazané snímky. Uprostřed tady to malé tlačítko potom slouží k zamykání displeje právě. Přimístilo se nám tady oproti 710, tady z horní strany na bok a nahoře nad tím potom máme samozřejmě i tlačítka na regulaci hlasitosti. Nahoře potom konektorová výbava, micro USB konektor pro nabíjení spojení s počítačem a samozřejmě nechybí ani jack pro připojení sluchátek.
Levá strana je potom už logicky úplně čistá a ve spodku taky samozřejmě. Mikrofonek totiž najdeme tady ještě na přední straně pod touto chromovanou obrubou. Záda vidíte, že jsou potom celkem čistá, žádné výrazné designové prvky, jenom připomenu, co možná není úplně vidět na první pohled, ten telefon je tady vyrobený celý z lesklých materiálů, tedy i ta záda plastová jsou lesklá. Pozitivní tedy je na té bílé variantě, že to na tom není až tak moc vidět, že se ten telefon zapatlává, ale samozřejmě budete muset počítat s tím, že tím spíš, když si koupíte nějakou tu jinou barevnou variantu, že ho budete muset tady docela často leštit. Ve spodku potom zaujme celkem velký otvor hlasitého reproduktoru, ale to samozřejmě neznamená, že by ten reproduktor byl nějaký velký. No a nahoře samozřejmě nesmí chybět základní 5-megapixelová kamera s autofokusem i přisilovací LED-diodou. Tady zmíním, že ten telefon zvládne natáčet video pouze v rozlišení VGA, což je právě jedna s omezením toho nového hardwaru, co jsem možná ještě nezmiňoval, v telefonu právě tiká 800 MHz procesor a jak už jsem tady říkal 256 MB RAM, což je právě jedno z omezení, které na to navazuje právě například nižší rozlišení, které ten telefon zvládá pořizovat. Tak to už můžeme jednoduše odsunout ten zadní plastový kryt, dostaneme se tedy i k baterii, která má kapacitu 1300 mAh a když bych ji sundal, tak se tady dostaneme i ke slotu na microSIM kartu, takže vidíte, že Nokia už opravdu věří u těch smartphonů, hlavně microSIM kartě, takže dávejte si na to pozor, samozřejmě není to žádný problém vůbec, ale jenom pokud si ten telefon budete pořizovat, budete si muset tedy pořídit i novou tu menší microSIM kartu, pokud ji náhodou už nemáte. Jinak samozřejmě se tady nedočkáme, jako u každého Windows Phone telefonu, žádného slotu na pointovou microSD kartu a budete se muset spokojit pouze s vystavenými 8 GB interní paměti, které ve výsledku potom samozřejmě pro uživatele máte dostupné přibližně 6,2 GB, což pro některé uživatele může být dostatečné, ale pokud ten telefon budete chtít využívat přece jenom trošičku více jako multimediální přístroj, tedy nahrát si tam pár hudebních skladeb a videí, pak to možná vám nemusí stačit. Pojďme se už ale podívat na samotný systém, který v Nokia Lumia 610 zastává Windows Phone právě s aktualizací Tango, která mimo jiné dovoluje, jak už jsem tady zmiňoval, použití této trošičku nižší hardware a výbavy. Pokud bychom si měli v rychlosti zmínit, co nebo jaká omezení tato nižší hardware výbava přináší, například tady trošičku právě ještě o více omezený multitasking, takže v podstatě každou aplikaci, ze které odejdete, tak ona se vždy uspí, dokáže tedy běžet nějak v pozadí, vždy se tady bude muset načítat znova z paměti a samozřejmě, co nechybí, je možnost tedy běhu různých procesů v pozadí a samozřejmě push notifikací, takže ten telefon to v podstatě nijak výrazněji neomezí, pouze tady to poznáte občas v rychlosti, protože přece jenom ty aplikace se vždycky budou muset nabíhat úplně odznova, i když z nich tady odejdete jenom pouze na chvíli. Dále například tady to, co samozřejmě souvisí také dále s tou omezenou pamětí RAM, je tady nemožnost použití některých náročnějších aplikací, takže například aplikace Skype, když se tady na ní podíváme v marketplaceu, tak nám tady nahlásí, že bohužel nejde na tento telefon nainstalovat, protože právě má nedostatečnou paměť RAM. Samozřejmě je to v tuto chvíli pouze tedy na vývojářích těch jednotlivých aplikací, v tomto případě tady konkrétně Microsoft, zda tady dokáže tu aplikaci optimalizovat i na 256 MB RAM. Vidíte, Skype to v současné době nepovoluje. Je otázka tedy, kam se to bude v budoucnu hýbat. Trošičku v tomto se tedy začíná měnit systém Windows Phone, že nemáte od této chvíle úplně 100% jistotu, že veškeré aplikace, které nějaký vývojář napíše, budou fungovat na všech telefonech. Tady máme zde tady nově v podstatě dvě kategorie, tady ty hodně lépe vybavené telefony, nově tedy tyto telefony s trošičku nižší hardware výbavou, s nižší ramkou, na kterých tady nemusí běžet úplně všechno. Když se potom podíváme už do klasického systému, tak vidíte, že v podstatě ten trošičku níže taktovaný procesor, menší paměť RAM se při běžném ovládání toho telefonu v podstatě vůbec nějak neplynulosti neprojeví, ten telefon je stále pěkně ovladatelný, takže to Microsoft zvládl bez problému. Samozřejmě, kde bychom poznali nějaké zpomalení, například když se to porovnáme takto napřímo s nějakým tím lépe vybaveným Windows Phone telefonem, tady máme Nokia tady ještě bez aktualizace Tango a můžeme si zkusit například spustit tady aplikaci Nokia Autem a tady si myslím celkem pěkně bude vidět, o co je tedy nová Nokia Lumia 610 pomalejší. Vidíte, na 710 už to mám naběhnuté, 610 stále startuje, ještě tam nemám ani tu mapu, takže tady se rozhodně tady projevuje přeci jenom ten trošičku pomalejší hardware. Vidíte, už mi tady nabíhá mapa. Teďka stejně tak to bude poznat na rychlosti, pokud se budu chtít tou mapou posouvat.
Vidíte, na 710 je to ještě jakž takž plynulé, ty Nokia mapy na 610, i když se mi to ještě nenačetlo, tak stále tady to je opravdu výrazně sekané. Výrazný rozdíl také, nebo ne výrazný, ale je to takový drobný rozdíl, který v podstatě potkáte při každém používání nebo odchodu z každé aplikace. Pokud použijete tady tlačítko Windows pro návrat na úvodní obrazovku, tak vidíte, že přece jenom zase na té 610 to nějakou o tu necelou vteřinku trvá vždycky déle, což je tady trošičku škoda. Jinak ostatní aplikace, samozřejmě takové ty systémové, vidíte, že nenabíhají v podstatě s téměř žádným viditelným zpomalením. Samozřejmě nějaká ta pikosekunda se to vždycky projeví, že ten telefon je v tom pomalejší, ale rozhodně se tady nedá říct, že by tady nový telefon s Tangem, ten Nokia Lumia 610, byla nějak výrazně pomalá. Opravdu na tuto cenovou kategorii se dá říci, že to je opravdu velice pěkně odladěný a dobře fungující telefon. Samozřejmě, ale pokud ho logicky porovnáme s lépe vybaveným telefonem, tak se tam ta rychlost musí někdy projevit. Prohlídce samotného Windows Phone prostředí asi netřeba nějak věnovat příliš velkou pozornost, je tedy stále stejné, Microsoft samozřejmě stále nedovoluje žádné výrazné úpravy, Nokia zde tedy stále přidává své aplikace navíc prémiové, což je tedy jeden z důvodů, proč si právě brát například Nokia Lumia a ne nějaký jiný Windows Phone telefon, je právě například už ta ukazovaná navigace, tedy opravdu plnohodnotná offline navigace, samozřejmě Nokia mapy, klasické mapy. Máme tady i nějaké další služby jako MHDčko, která tady v Čechách moc pěkně nefunguje a tak dále, takže rozhodně Nokia se snaží zaujmout, když už tady nemůže nějakými odlišením toho celého systému, tak aspoň připravuje prémiové aplikace, které si myslím, že dávají smysl. Jinak výbava toho telefonu je klasická, máme tady samozřejmě mailový klient, internetový prohlížeč Internet Explorer, který víceméně tady se dá srovnat, co se týče svých možností a rychlosti v podstatě s ostatními konkurenty na iPhoneu nebo na těch lépe vybavených Androidech. Zkusíme se podívat například na mobilnet.cz. Vidíte, samozřejmostí je tedy to, že ten telefon nepodporuje flash, ale jinak tedy i navzdory tomu trošičku pomalejšímu procesoru vidíte, že tady není žádný výrazný problém s rychlostí procházení té stránky, takže tady asi 610 nemá žádné výrazné problémy, co se týče prohlížení internetu. Nechybí samozřejmě kalendář, synchronizace, propojení opravdu ukázkové se sociálními sítěmi, takže to ten telefon všechno pěkně nabízí, tady vidíte People Hub neboli seznam kontaktů, to všechno je propojené pěkně se sociálními účty, takže tady vidíte, by se měli načíst i nějaké právě zprávičky například. Takže opravdu ten telefon toto všechno zvládá správně, ale samozřejmě jedná se úplně o stejnou funkčnost, jako mají všechny ostatní telefony z Windows Phone, takže tomu asi není potřeba věnovat nějakou větší pozornost. Vidíte například přítomnost Officeu, propojení se SkyDrivem, takže v tomto telefonu rozhodně ta základní aplikační výbava nechybí. Samozřejmě si zbytek můžete tady rozšířit přes Marketplace, který tady každým dnem přibírá nové aplikace, pozitivní tedy, že se Microsoft a Nokia i v Česku snaží a právě přidává a snaží se podporovat české vývojáře, aby právě byly dostupné i české aplikace, což je rozhodně důležité. Takže v tomto se Windows Phone stává pomalu opravdu pěkně konkurenceschopným systémem, i co se týče právě aplikační výbavy. Samozřejmě se nedá čekat, že zde najdeme tolik aplikací a samozřejmě všechny aplikace, které najdeme na iPhoneu a na Androidu, ale každým dnem se to tady zlepšuje a v tomto telefon tady nemá žádný výrazný problém. Jednu novinku, kterou si ještě můžeme ukázat, ta souvisí právě se všemi Nokia telefony, všechny Lumie doteď bohužel neuměly, například Wi-Fi tethering, tedy sdílení internetu, s aktualizací Tango právě do Nokia konečně přijde i právě možnost použití této funkce, kdy si takto zapnu a právě ten telefon mi sdílí 3G, moje 3G data právě skrz Wi-Fi, ať už potom na další telefon, nebo na tablet, nebo na notebook, to je tady na mě. Vidíte, že to funguje celkem obyčejně zapnuto a můžu si tedy případně v nastavení i pojmenovat ten Wi-Fi hotspot a nastavit případně nějaké ruční heslo. Takže asi to, co byste od této funkce čekali, vidíte, že tedy na 610 už je to přítomné a samozřejmě na ostatní Lumie to tedy přijde s novou aktualizací systému. Když bychom se měli podívat na nějakou cenu, tak jak už jsem tady na začátku zmiňoval, ten telefon by se měl dostat do prodeje 1. června za startovací cenu tady přibližně 6000 korun. Některé reakce byly takové, že ten telefon je samozřejmě za tuto cenu předražený. Já jsem tedy také doufal, že přece jenom Nokia nabídne trošičku nižší cenu, kterou by opravdu měla šanci zaujmout a opravdu získat na svou stranu více zákazníků, udělat trošičku vyšší prodeje. Za tuto cenovou kategorii se dá prostě říci, že ten telefon je srovnatelný s ostatní konkurencí, takže potom už je to tady pouze na vás, zda vás tedy náhodou ten telefon zaujme například designem nebo například tedy vybaveností toho systému, ať už jsou to nějaké ty navigační aplikace a podobně.
Možná tedy se v budoucnu dočkáme nějakého snížení ceny a potom ten telefon by opravdu mohl být zajímavý právě i cenově. Tolik tedy rychlý video pohled na Nokia Lumia 610 na mobilne.cz. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dejte nám vědět do komentářů, co si o tomto telefonu myslíte, co byste tam například ještě vylepšili. Zda si myslíte tedy, že Nokia má šanci s tímto telefonem se nějak výrazně promluvit do prodejních žebříčků, a já se s vámi budu těšit na viděnou i u dalšího videa pohledu na mobilne.cz.